Jeho proroctví sdělená Stalinovi. V létě 1914 Messing předpovídá přesné datum začátku první světové války. Možná změnila běh událostí druhé světové války. Zvítězí Polsko, zvítězí Sovětský svaz. Wolf Messing. S oblibou mluvil ve třetí osobě. Messing se nesmí dopustit žádné chyby. Nejznámější okultista novodobých dějin byl známý jako Stalinův věštec. Ve středu ve 20 hodin na CS History.